Jak za mnou vidíte, budu mluvit za Zelený kruh, což je asociace ekologických nevládních organizací, která v tuhle chvíli združuje téměř 30 plných členů a téměř 100 přidružených, které takové volnější část. Já bych navázala na pana profesora Bělohradského, který v závěru mluvil o tom, co by mělo být nový nevládních organizací. A z praxe Zeleného kruhu, myslím, že můžu říct, že právě tady tu roli plníme. Protože není to tak, že organizace, ekologické organizace, aspoň ty združené v Zeleném kruhu, by třeba jenom chodili a byly nějaké happeningy nebo demonstrace, nebo dělali jenom takový ten aktivismus, ale oni dělají spoustu praktické práce. A důležitou věcí jejich činnosti je odbornost. Takže je za nimi spoustu odborných výzkumů, dat, která potom přenášejí jak do té praktické práce, ale právě velmi důležitá je pro nás i ta politická rovina. Protože někdy, abychom tu praktickou práci mohli dělat dobře a aby měla takové dopady, jaké chceme, tak potřebujeme, aby tomu bylo přizpůsobené i to legislativní prostředí. Takže i tohle je velmi důležitá součást naší práce. A v neposlední řadě, zase spíš té praktické stránky, pomáháme obcím nějakých konkrétních řešení, ať už je to třeba recyklace odpadů nebo péče o lokality, kde žijí vzácné druhy, rostlin či zvířat. Samozřejmě pro nás je i důležité, jak to vnímají lidé. Když jsme tady uvažovali o nějaké legitimitě organizací, tak jestli to děláme jenom sami pro sebe, nebo jestli nějakým způsobem to rezonuje s tím, co si myslí běžní lidé. A my jsme si teď vlastně na přelomu 5. června nechali zadat pár otázek do výzkumu veřejného mínění od agentury Median, takže reprezentativní výsledky to jsou, kdy nás zajímalo, komu vlastně Češi a Češky důvěřují. A tady na tom grafu vidíte tu škálu, jako asi obecně možná sami narážíte na to, že v České republice ta nedůvěra, nebo teda důvěra není úplně příliš silná, ale i tak docela nás těší, že ekologické organizace společně s vědci jsou na předních místech. A já jsem tady pro vás ještě s tím tak vytáhla srovnání, jak na tom jsou voliči sociální demokracie v porovnání s ostatní populací. Jo, takže to tam vidíte na těch oranžových grafech a doufám, že vás také potěší, že voliči sociální demokracie, jak vidíte, jsou obecně důvěřivější, což si myslím, že je pozitivní a že se to promítá i do těch politických témat. Jsem byla limitována, tady ten výzkum je rozsáhlejší, ale nechala jsem vás za ty čísly, ale přeci jenom ještě jeden graf si dovolím. A to jsou témata. Nás samozřejmě zajímalo i, která témata jsou pro lidi důležitější. Tady už zase to máte porovnané, běžná populace, voliči sociální demokracie. A je na tom vidět, že vlastně lidé nemají nějakou konkrétní preferenci. Že pro ně není některé z těch témat důležitější než jiné. Kdyby říkali, tomuhle se teďka věnujte, to je ta priorita, ale ty preference tam jsou velmi, velmi vyrovnané. A poslední věc na téhle, že myslím, že jste si to stihli dostatečně prohlédnout, když tak se k tomu potom můžeme vrátit, nebo nám to tady můžu nechat k dispozici. Ale poslední věc, která je podle nás důležitá a promítá se do naší práce, že my nemůžeme všechno odpracovat sami. Pro nás je velmi důležité, aby se do té práce právě lidé i zapojili. A zase i pro to zapojení lidí je důležité, aby byly vytvořena pravidla, která jim to umožní nějakým způsobem jednoduše a efektivně udělat. Takže proto důležitým bodem naší agendy je právě prosazování legislativních podmínek pro to, aby lidé se mohli zapojovat do rozhodování o životním prostředí a aby stát v dostatečné míře garantoval občanská práva. A myslíme si, že je to důležité, protože právě tahle věc může výrazně posílit důvěru občanů vůči státu, která je v tuhle chvíli klíčová. Děkuji za pozornost. Děkuji za prezentaci a slovo teď dávám Jiřímu Žroubovi. Děkuji za slovo, dámy a pánové.
navázal na kolegyni Martu Misíkovou na stavu pohled Hnutí Duha, protože jsme také členem Zeleného kruhu jako té střešní organizace ekologických organizací České republice. Abych chtěl začít takovým příkladem. Hnutí Duha usiluje o to, aby tarify cen elektřiny v České republice byly spravedlivé. Proto jsme na začátku tohoto roku se postavili proti návrhu nových tarifů energetického regulačního úřadu, který vlastně způsobil to, že by více větší účty měly doma malé domácnosti s malou spotřebou, jako třeba seniori nebo samoživitelky, případně lidé, kteří záměrně šetří, mají šetrné spotřebiče, a nebo také lidé, kteří si sami doma vyrábí čistou elektřinu třeba v solárních panelech na střechách. Ten návrh, jak víte, se naštěstí podařilo zastavit a můžete usilovat o to, aby nový návrh byl jednak ekologicky, jednak také sociálně citlivý. Chtěl jsem tím ilustrovat to, že moderní práce ekologických organizací musí být stejně tak, musí být stejně tak ohleděná sociální otázky, stejně jako na ty ekologické problémy, protože čisté životní prostředí nemůže být pouze pro bohaté, jak už tím myslíme, jednotlivce, nebo třeba celé státy, a nějaká úspěšná politická reforma nemůže proběhnout bez toho, že by byla sociálně spravedlivá. Proto ekologické organizace podobně jako politické strany měly přicházet s novými vizemi, nápady, jak posunout tu ekologickou agendu dál. Tam si myslím, že se může ta práce politických stran, politických organizací vyplňovat, podporovat nebo může dokázat nějaké spolupráce. Tedy konkrétně, co si myslím, že nás čeká v následujících měsících a letech za důležité oblasti. Předně v České republice je potřeba dotáhnout tu debatu zhodu na tom, že se Česká republika zbaví nebo sníží svou závislost na fosilních palivech, která by dále měla být vyjádřena na konci přijatý zákon o snižování závislosti na fosilních palivech. Myslím si, že dalším důležitým krokem bude tady nově pojmout a rozhýbat rozvoj čistých obnovitelných zdrojů energie. Znovu lépe bez solárních tunelů a podobných excesů, znamená zaměřit se třeba na solární instalace na střechách domů, to znamená odstranit ty přetrvávající bariéry, protože se tahle oblast, tady tyhle instalace masově rozvíjely, ale nebo také zavést rozumnou podporu pro větrné elektrárny, které budou ve vlastnictví nebo spoluvlastnictví obcí, zemědělců, místních lidí, podnikatelů a podobně. Velkými energetickými společnostmi nebo peníze plynu třeba do nějakých zajímavých reálů. V České republice také už více než 10 let čekáme na nový zákon o odpadech, který by rozhýbal recyklaci odpadů. Stále se pohybujeme kolem 30% většinou Německo za poslední roky výrazně vzrostlo až na dvojnásobek tady téhleté úrovně. A pokud by takový zákon nestihlo současné ministerstvo životního prostředí prosadit, tak určitě je nastaný, aby v příštím volebním období došlo k rychlé shodě politických stran, aby třeba nový nějakou poslaneckou iniciativu a tady došlo k dalšímu posunu v odpadové legislativě. Obrovská výzva určitě bude to, jakým způsobem se stát dál o českou krajinu, kde asi tím největším, co budeme muset reagovat, je změna klimatu. Budeme potřebovat jasnou strategii, jak krajinu udržitelně v tomhle měnícím se prostředí a podnebí využívat, jakým způsobem třeba zajistit pomalejší odtok vody z krajiny, aby bylo sucho nebo naopak povodně, jakým způsobem chránit a dát se vzácné druhy do krajiny
také Česká krajina postrádá dostatek míst pro divočinu, pro divokou přírodu. Máme tady národní parky, které se celá pokrývají většinu hlavních typů přírody, které v České republice máme. Takže by to bylo na snadě hledat další místa, kde by se volné přírody, se divoké přírody dělala volná ruka, ale bylo by možné, aby tam lidé obdivovali ty přírodní procesy. Tady v téhle věci máme jednu výzvat, protože tady se nemá podpora veřejnosti, 75% lidí v České republice má zájem, co by se chránila divoká příroda a zároveň osoba má tu místě divoké přírody na žoubí a mají ten podobistý a takovou